si vám horko? No, co tam je? Snoopy, Snoopinko, čo? Snoopy, Snoopy, čo je? Čo to je? Čo je to? Snoopy, Snoopinko, Snoopinko, Snoopy, no, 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 nebudeš se se mnou bavit, jo, horko. Jo, horko, jo, no. Čaujško, ty co? Tak je ti horko? No, vy jste dva kamarádi. No. To jsi to tam vyhloubil za noru. No. Ožiš, to je horko. To je horko. Tinku. Snoopy, co tam dělá? Co tam dělá, Matinek? Snoopinku, co tam dělá, Matinek? Blbosti. Všetko to skontroluj, no.